Dobrý den, mé jméno je Ondřej Techovský a jelikož neumím rozvrh, takže jsem si pro vás nepřipravil úplnou prezentaci toho, čeho bych vás chtěl bych vás přinutit, protože to na přinucení jsou to chtěl bych vám doporučit, pokud jste milovníci zvířat drobných hlodavců, chtěl bych vám doporučit koupy a jelikož dnes nemám marketing, nedostanete žádné letáčky, nedostanete ani tuto krásnou prezentaci, ale dostanete aspoň něco o tom, dostanete pár informací a pár dobrých rad, když si vezmeme situaci, že byste uvažovali o koupi drobných hlodavců. Jak jistě víme, drobných hlodavců máme spousty, máme myši, máme hraboše, samozřejmě asi to nebude ono, protože my jsme domestikované, takže se bude to hlídat na morčata, křečky, ale víte, ono, něco vám řeknu, není to ono, dáte to do klece nějak malý, krmíte to, smrdí to a čekáte, až se toho zbavíte, ale jsou tu i takové druhy, které vám budu předvést, ale to bude činčila. Činčila, není to činčila. Tento drobný hlodavec je vlastně spojením všech oblíbených, jako je veverka, myš a má něco i z morčete. To vše, když si dáte dohromady, tak dostanete činčilu. Činčila je vlastně takové zvířátko, které vlastně, když si ho koupíte, tak budete mít vlastně to na kus života, protože činčily jeho americké, které vlastně od pradávna běhají v Severní Americe, tak se dožívají ty domestikované 12-15 let podle toho, jak to na ně dáte. Starost o ně je celkem veliká, protože potřebují extra velký běh, nejlépe se to dělá ze skříní, které se vlastně máte doma poličky, protože všichni velký obrovský vyndají se skříně, dá se to třeba šikovnímu prohlázovi, dáte si tam různé poličky, překážky, klacíky a takové věci mají tyto drobní hlodavci rádi. Je to dobré, protože přes den oni spí a svůj akční život začínají v noci a ráno, takže když vstáváte do školy, můžete se poukoukat, jak se tam vystavujou. Jsou velice flaší, takže když vlastně si je koupíte, nejlépe si je koupit teda odmala, sice nenaučíte jako psa sednout a tak, ale můžete aspoň naučit na místo teda chodit na své místečko a na jídlo je naučíte vlastně, aby za váma chodili, když jsou, dejme tomu, budete tahat nějaký štrus dobrých rozinek, bude chodit za váma, jinak se na vás pěkně vypadne. Jak jsem říkal, jsou flaší, takže když vlastně uděláte rychlej pohyb, tak se může stát, že vám taky na místě umřou. Nebo když je, zde teda ocas není, mají teda dlouhý ocas, který je vlastně delší než její tělo, a když špatně šáhnete na ocas, tak padne. Netáhne. Jenom ukořené uzad. No. Často trpí vlastně nemocemi, ale teda trpí extrémně moc, teda to už. Ale často trpí nemocemi, takže vlastně, když se to nezjistí, tak si moc neužijete a jelikož od mláďátka, který vlastně v chovné stanici za mláďátku zde dá třeba 3 až 5 tisíc. Jinak teda, pokud vás přestane bavit, taky můžete dát třeba na kožich.
Jsou z nich nejdražší kožichy, jedny z nejdražších kožichů na světě. Nebaví mě na koží. Jo, tohle je... Ve skutečnosti tohle netuším, co to je. Ale činčela jim měla ráda. Činčela si s tím má to ráda, takže... Oni to sebral, chodí sami. Myška, No dobře, nemá ten ocas od veverky a má to tak. Takže takhle... Dotazy nějaký? Máte nějaké dotazy? Kde pořídíme činčelu? No, tak můžete ji pořídit ve Zverimexu, ale tam to moc nedoporučuji, protože ty zvířata ve Zverimexu jsou taková vystrašená celkově, takže... A nejsou ani moc hezký, jako nestarají se mi pěkně, takže... Ale ušetříte. Další dotazy? Zajímalo, jak velký chov musí mít, abych si udělal kožich. Velký chov, no... Velký. Velký. Ten je zkoušel, ale takový... Velký. Určitě. A oni, když jako ji dáte jako na ten kožík, tak oni vám za to zaplatí. No, oni nám zaplatí, ale nesmí na to přijít ochranáři. Jinak nedoporučuje se moc, když si myslíte, aby měla činčela před lidem kámoše. Většinou se stane tak, že koupíte druhou činčelu, ale do druhého dne je tam jen jedna. Takže nesmysl se prostě. Takže sami, jo. Zkoušel jsem to, no. Ale přežila, teda skalpovaná trošku. Ale jsou teda dost bojovní, no. Když se jim něco nelíbí, tak dokážou počůrat, kousnout, prokousnout prst. Ale třeba takovým králíkem si to má rádi. Jo, tak to je znamená. Takže jenom druhy si nemají rádi. Takže jako s králíkem v jedné klece by to taky zvládla činčela. Asi jo, no. To A jinak je dobrý, když je třeba pouštíte úplně potřebu hrozně velkého prostoru. A dej se chytit, když teda se Dají se platí. chytit, no, ale nebo zvyk, no. Já jsem třeba svůj činčelu naučil chytat po 7 letech. Je to vlastně dožívat. No, já mám Říkal 15 let. až 15 let, já mám tady 12. Ale jinak teda pokusuju, co se dá, takže kytky, stěny, všecko. Takže likvidují byt, no. Tak si koupíme. Podívejte si to. To je vlastně bývý A- nákupy. Je to výhodná. A to se jí platí. A teda v těch chovatelských stojí kolik činčel? Těch chovatelských stojí míň, protože jich tam je hrozně moc, takže tam do 2000 si ženu. A ve Zverimexu víc teda. Jak jde? Jde o to, ještě jsou taky různý druhy, jsou takový bílý a ty které potkaním se rostlí, takže to A kolik mají takhle mladý? 6 až 8. A to se nechají spářit teda, no to se nezabijou to. No, když jsou v rodině, ale třeba vezmou z té rodiny. Máte doma, udělat si jednáte, ať se nenudí, vezmete zase i z té rodiny, tak oni to asi nepamatují, nevím. Když je dáte do jiného prostředí, tak prostě blbne. Lednička. Bude to, no. Já jsem právě viděla, že máš Na pastě. A jak jsou oni Dožer se ty trávy. Takhle tělo, takhle ocas. To je veverka, vypadá to takhle. Jenom že nemůže Má to asi Ale to je půl kila to má. A měla jsem další vývoj teda. Právě, že činčily to je výhoda, že je můžou mít talebníci, protože jako jediný nevylučují vlastně z těch žláz, takže je můžou mít talebníci. Nesmírně. Děkujeme Androvi, bylo to taky velice zajímavé, že si nějakou soudku.